Ahoj děti, já vás tady vítám u poslední adventní neděle a bude následovat potom už jenom Štědrý den. Je to den, kdy se narodil Spasitel Ježíš Kristus a určitě se těšíte jako já, těšíte se určitě na dárky, ty si dáváme proto, protože Ježíš Kristus byl pro nás dar a tak na ten na to připomenutí tohodle daru, tak se vzájemně dáváme dárky a obdarováváme se. Tak a já jsem si tady pro vás dneska připravil lekci. Jmenuje se to Ježíš je Bůh, který přišel na zem. Začneme veršem týdne. Já jsem ta cesta, pravda a život a nikdo nepřichází k Otci než skrze mne. Jan 14:6. Tak co děti, těšíte se? Já se teda rozhodně na ty Vánoce těším. Je možný, že někdo se těší na ty Vánoce, na ty dárky, někdo se těší, že bude mít teď volno, nebude mít školu, někdo se těší třeba na teplý ponožky, někdo na cukroví, někdo na hory a tak dále. Vlastně pořád se na něco těšíme. Někdo se těší na svačinu, někdo se těší, že půjde ven, třeba hrát fotbal, nebo hokej, nebo si půjde zaběhat. Prostě každý se na něco těšíme. A takhle to bylo i ve Starém zákoně, kde už dopředu se oznamoval příchod Ježíše Krista. To znamená, že Židi se na příchod Spasitele velmi těšili. No a teď si představte, potom toho 24. prosince to najednou vypuklo a narodil se. Narodil se malý Ježíš. A byla to vlastně taková jakoby normální událost a byl to totiž člověk jako my. A prostě potom vyrostl, pak najednou začal kázat a začal říkat o sobě, že já jsem. Já jsem a už tohleto slovo, lidi se nad tím zamýšleli a říkali, aha, tak on asi bude opravdu Bůh. Najednou prostě, když tohleto někdo o sobě řekne, tak člověk za to, o tom začne přemýšlet a vlastně zjistí, že on má ve všem pravdu. A já jsem, který jsem, tak to už zaznělo, když když Mojžíš se setkal s Bohem, s Hospodinem, nahoře Sinaj a takhle se mu vlastně Bůh představil. Tak, a ty Židi si to samozřejmě pamatovali. Takže najednou prostě posluchači zatajili dech a začali, říkali si, jak si to může dovolit, tak tež teda takhle, tak asi to opravdu bude Bůh. A teď si vlastně probereme některé ty výroky, který o sobě Ježíš řekl. Já jsem ten chléb života. Jan 6:35. Abychom mohli žít, potřebujeme jídlo. Ale Pán Ježíš Kristus nám dává nejenom jídlo, ale hlavně život. Pán Ježíš se totiž narodil v Betlémě, to znamená dům chleba. A on sám je tím pravým chlebem, který nasytí náš život. Já jsem světlo světa. Jan 8:12. Tohle řekl Pán Ježíš v Jeruzalémě na konci svátku stánku. Při večerním svátečním obřadu se zapalovaly čtyři velké svícny, které symbolizovaly ohnivý sloup, jímž Hospodin vedl svůj lid v noci pouští. Pán Ježíš o sobě říká, že dává světlo všem, kdo ho hledají. Já jsem dveře pro ovce. Jan 10:7. Pán Ježíš o sobě mluvil jako o pastýři, který svoje ovce chrání před divokou zvěří, tak, že v noci vspával ve vstupu do ohrady a tím je chránil, aby divá zvěř nemohla dovnitř. Já jsem dobrý pastýř, Jan 10:14. Dobrý pastýř trávil většinu svého života se stádem. Jeho ovce poznají jeho hlas a chodí za ním.
A on jako správný pastýř je vodí na dobrou pastvu. Já jsem vzkříšení i život. Pán Ježíš má moc nad smrtí. Přišel nám dát lidem věčný život. Zemřel na kříži a vstal z mrtvých. Proto může říct, já jsem vzkříšení i život. Já jsem cesta, pravda i život. Pán Ježíš nám otevřel cestu k Otci. Žádným jiným způsobem se k Bohu nikdo dostat nemůže. Jenom skrze Ježíše Krista. Nejde si to odpracovat, nejde to bohužel ani skutkama uskutkovat, prostě to ani to vymodlit, ani to vyprosit, prostě to nejde. Jedině přijmout Ježíše Krista za svého pána a jak řekl v Janovi 14.6, já jsem ta cesta, pravda a život. Já jsem ten pravý vinný kmen. Jan 15.1. Ve starém zákoně je obrazem Izraele vinná réva, kterou Bůh přesadil z Egypta do nové země a očekává od ní ovoce. Pán Ježíš je ten pravý vinný kmen, naplňuje Boží plán, on je ten nový Izrael a větve jsme všichni ti, kdo v něho věříme. Jestliže někdo o sobě prohlašuje, já jsem, tak si pak říkáme, tak to si buď vymýšlí, anebo opravdu je Bůh. A pán Ježíš tím vše, co dělal, tak tím vlastně všem dokazoval, že opravdu je Bůh. Nasytil 5000 lidí. Nasytil je chlebem, uzdravil slepého, vzkřísil Lazara, chromého postavil zpátky na nohy, němému vrátil hlas a tak dále. Čili dělal spoustu věcí, které ty lidi v té době přesvědčilo o tom, že on opravdu je on, to znamená, že je synem Božím, že to je Bůh, který přišel na zem v lidském těle, aby spasil svět. A to je jeden z důvodů, proč vlastně Bůh sestoupil na zem v podobě člověka, je to, aby my jsme měli důkaz o tom, že Bůh tady je, je živý Bůh, je tu s námi a je připravený ke každému přijít a čeká jenom na to, až my ho pozveme k sobě. A stačí prostě říct, pane Ježíši, prosím tě, přijď do mého života, já ti otvírám své srdce, prosím tě, staň se pánem mého života a veď mě tím směrem, tím správným směrem, kterým ty víš, že je pro mě nejlepší. A já každýho vyzývám, aby přijal Ježíše Krista do svého srdce, protože je to jediná cesta, která vede ke spasení a k věčnému životu a vede právě skrze Ježíše. To je ta cesta k tomu Otci. To je proč máme ten verš týdne. Já jsem ta cesta, pravda a život a nikdo nepřichází k Otci, nežli skrze mne. Jan 14.6. A já se z toho moc těším a těším se teď i na ten Štědrý den, kdy budou zaznívat různé koledy a bude taková sváteční atmosféra a přeju vám, aby jste na ten Štědrý den, nejenom na Štědrý den, ale vůbec ve svém životě zažívali ten Boží dotek, tu Boží lásku. To prostě tu milost, kterou vlastně Bůh nám dal a kterou nás zahrnul. Tak já vám přeju krásné Vánoce a ať je Boží přítomnost s váma. Ahoj, mějte se.